Starý a Nový Lískovec patří v posledních letech k brněnským lokalitám, které zaznamenaly velký nárůst zájmu o bydlení. Výrazně k tomu přispěla právě stavba nákupního centra Campus Square a Masarykovy univerzity. Využijte i vy investiční příležitosti nabízeného bytu. Světlý a zrekonstruovaný byt je vhodný jak pro pohodlné bydlení, tak i jako výborná investice především na pronájmy. Z jižně orientované zasklené lodžie je pozitivní výhled do zeleně. Budeme se těšit na prohlídku právě s vámi.